Evolve Infinity je první média centrum, které na trh přináší převratnou novinku, nativní podporu přehrávání filmů ve 3D formátu. Díky nejnovějšímu chipsetu Realtek 1186DD a HDMI výstupu 1.4 padají všechny limity v domácí multimediální zábavě a vy si můžete vychutnat opravdové 3D kino v pohodlí svého obýváku. Získáte tak možnost sledovat 3D filmy, surfovat po internetu, prohlížet fotografie nebo poslouchat hudbu. Vše ve vaší televizi. Přístroj podporuje přehrávání multimediálních dat z interního pevného disku, externího USB disku, USB flash disku, paměťové karty nebo streamování obrazu i zvuku přes počítačovou síť LAN nebo Wi-Fi z počítače, notebooku nebo jiného zařízení v síti, například ze zařízení NAS. Je možné k němu připojit bezdrátovou klávesnici a myš pro pohodlnou obsluhu, případně jej připojit do sítě přes volitelný Wi-Fi USB dongle. Evolve Infinity je velmi rychlý. Je vybaven USB 3 a gigabitovou síťovou kartou. Přesun nebo stream vašich dat nebyl nikdy rychlejší. Přehrávač využívá integrovaný prohlížeč optimalizovaný pro televizi, to znamená snadné a rychlé prohlížení internetu. Evolve Infinity podporuje interní pevné disky SATA až do kapacity 3 TB. Evolve Infinity podporuje následující soubory. Podporované videoformáty. Podporované videokodeky. Podporované videovýstupy. Podporované zvukové formáty. Podporované zvukové dekodování. Podporované grafické formáty. Přijímač také zobrazuje filmové titulky. Kompatibilní je s těmito formáty. Podporuje také síťové služby, protokoly. Na přístroji najdeme následující konektory. Na zadní straně to jsou šestice výstupních cinchportů, jeden HDMI 1.4 výstup, vedle něj port LAN, uprostřed panelu jsou dva digitální audio výstupy, optický a koaxiální a konektor pro napájení. Na boku pak najdeme konektory. Slot pro paměťové karty SD, SDHC, dva USB 2 a jeden USB 3 port SuperSpeed. Balení obsahuje